Zdravé všem, já teďka tady vyjíždím z industriálky, kde jsem vyložil 6 palet a jsem víceméně prázdný. Včera jsem ještě na jedné vykládce naložil jednu paletu reklamace do Ostroje, do Opavy zpátky, takže už mám naloženou jednu paletu. No a teďka jedu do Wuppertalu, to je odsaď asi tak. No, já si ještě počkám, takže si musím vyjet do dalšího pruhu. Tu bych to nezlomil. No, tady vlastně jedu, tady už odbočovací, to jsem se nevšiml. No a tam naložím 3 palety do Brana, do Hradce nad Moravicí. No a pak nevím, co dál, budou být naložené 4 palety, no to je zase nějaký grosse sběráček. Tak uvidíme, kolik těch nakládek bude, doufám, že pak ještě nějaká maximálně jedna, kde se doloží zbytek, doufám. Jako nerad bych tady někde ve čtvrtek jezdil po Německu po 5 nakládkách, kurně. Už teďka jsem měl 4 vykládky po Německu z Čech. Jsem vyložil včera, jedna byla v Butzbachu, tam i uvidíte na zahraničním kanále Silesian Trucker, jak jsem tam přijel, jak jsem tam parkoval, couval mezi auta, jak jsem pak jel na rampu, jak jsem couval k rampě a pak ještě odjezd. Plus tam ráno bude nějaká taková zběžná prohlídka na autohof, kde jsem parkoval, ranní kontrola. Jinak my se teďka právě nacházíme v Essenu a já zase musím přes město. Kdybych jel na levou stranu, jak jsem tam vyjížděl z té industriálky, tak bych se dostal za chvilku na dálnici, ale zrovna na tu dálnici, na kterou já nepotřebuju. Já musím zase přes město, abych se dostal na spodní dálnici, co pak mě navede k Wuppertalu. Nerad jezdím po takových velkých městech. Ale tak aspoň budete mít nějaký záběr. Naposledy, kde jsem byl ve městě, tady na českém kanále, u Trucker, tak to bylo, mám takového tucha v Norimberku, jsem tam měl po nějakém vnitřním okruhu. A včera jsem natočil ještě potom další záběry po Kolíně. Mám tam, myslím, že jo, mám tam odjezd z té první vykládky, to tam bylo pěkně na Pikachu, ta odjezdovka, příjezdovka, protože tam rekonstruují cestu. Mě říkal ten chlap napřímu, že jsem mu říkal, že ta příjezdová cesta je pěkně jako hnusná. On na mě, že ona už je rozkopaná 4 roky. Tak to je masakr. Kam tam všichni jedete? No, kdyby se tady neodbočovali, tak jsem stihl krásně zelenou do Říma. Takže tam mám ten odjezd a příjezd na druhou vykládku. A jak na schvál, mě tam 3 minuty před příjezdem, nebo 5 minut před příjezdem vypla kamera, protože se opět přehrála. Tady jak nemáte klimošku zaplou pořádně, což já nemám, aby mi to tady nepískalo, tak se za 20 minut přehřeje a vypne. Takže velká tragédie. Já zase nechci, aby to tady do záznamu pískalo. Bylo to už dvakrát v servise. Ani jednou to nevyřešili. Pokaždé tady přetěsňovali dveře. A dvakrát, já furt tvrdím, že to je z klimatizace. Posílal jsem i video. Ne, oni s klimačkou nic neudělají a oni přetěsní dveře. Takže pískání je i mrvére. Bohužel. Takže to půjde do servisu na potřetí.
Ty vole, jeď ty hňupe. Tohle předjede, aby mě pak tady brzdil. Hej, ti lidi, to jsou dobytci, to je neskutečné. Vidí kamion a myslí si, že tady budu kurva pomaličku jezdit, nebo co? Já jsem prázdný, ty hňupe. Mě to dneska předjela taky nějaká plachtová dodávka. Nějaký Němec. Na dálnici. A pak jel 80. A byl takhle předjíždění. Já tam kvetl z něho. No, tak jsem se rozjede. Že na prd bylo. Já jsem to pak tu navigaci, zase teda navigaci, tu kameru po dvou minutách znovu zapnul ještě horkou, ale naštěstí se spustila, takže ten příjezd tam do té fabriky byl celý víceméně. No a pak jsem ještě vyměnil baterii a mezi tím, když jsem to složil a naložil tu reklamaci, tak ona schladla. Tyjo, kam on spěchá? Tady už odbočuju, jo? Aha, no, tak super. To už jsem tady? Jo tak, aha. Jo, aha, já jsem předtím tady přijel od tej ty dálnice, tak jsem myslel, že ještě pojedu dál, a tu jsem na dálnici tady. Super. Takže na 40 Dortmund Bochum. No a pak jsem teda natočil odjezd a znovu přes ten Kolín chvilku. Jenomže na hovno bylo, že já jsem tady měl tohleto povolené, takže mi to tam neustále blembalo. A dělalo to takový nepříjemný zvuk, takže ten záznam nebude úplně dokonalý. Hlavně tam ty cesty byly takové docela rozbité a všechno se mi tady třáslo, chvělo a hlavně tam ten, na tom vrchu to tam dělalo nepříjemný zvuk, takže ten záznam nebude úplně komfortní. Ale jeď. Kde je ta dálnice? Ona je pod náma asi. Jo, tu je tunel, tyjo, no, tak já ještě pojedu po povrchu. Už jsem myslel, že jsem na dálnici a ještě pojedu přes město, protože teďka pod náma vede dálnice. Bismarckplatz. Podzemka asi. Účko. U-Bahn. Unter. Přišla nějaká SMS-ka? Ne.
v 9 hodin příjezd na tu nakládku. Tam už jsem jednou kdysi byl. A já jsem tam najel vedle ramp do takového plácku, že se tam otočím, jsem si myslel. Podle map to tak vypadalo, že to bude docela velké. Ale byli tam zaparkovaní osobáci. A já jsem to tam lámal do jedničky. Tyjo, já měl strach, že se tam někde vyškubnu točnicu. Takže tuhle tu chybu už dělat nebudu a rovnou zcouvám z cesty přímo k rampám. A to mě štve, že mi tu práci prostě nedá hned. To vždycky tahám jak slupaté deky, tady ty sběráky. Je to už dávno musí vědět, co budu dál nakládat. A mám stejně jenom informaci o té první. Si člověk může mít představu, kde asi dneska vůbec bude parkovat, kam dojede, kde tomu vůbec má ty vykládky a podívá se i na ty místa dopředu, takže potom už vím, do čeho jedu, jestli je to OK, jestli je to špatný. No, tady nás to už pozorně na nějakou kolonu, nehybný provoz. Zákaz předjíždění a ten tam nezájem. Pojedeme si pěkně v prostředním a maňána. Tyjo, to je zrovna kolona před sjížďákem z ty dálnice. A je, to je kousček jenom. Tam je zdržení 1 minuta, ukazuje. Že by to mohlo být OK. Otázka je, co tady bude. To jsou radary, tak tady pojedeme 70. Proč? Protože jsme při posraní. To jo, no, proti směru se nám vytvořila hezká kolona. Nechtěl bych tam poskakovat. Jinak na tom kanále, a už zase předjíždíme. Zase Mercedes, pěkně, pěkně. Krásný auto. Značka KK jako kokot. Ojo, je to čerstvý vagón. Frische Wagen, ne.
No a na tom druhém kanále, tam už mi chybí jenom 120, zhruba 130 odběratelů do tisícovky. Tam se to blíží milovými kroky. Já jsem si myslel nejdřív, že to splním až tak někdy v září, říjnu, a já budu mít splněno 4000 hodin sledování veřejných zhruba příští týden a už budu jenom čekat na ty odběratele do toho litránku, ať to můžu zpeněžit. No jsem na to zvědavý. Jestli tam bude stejná cena za 1000 zhlédnutí jako na českém, tam za 1000 zhlédnutí dostávám nějakých asi zhruba v průměru 33 korun. Takže když bych to aplikoval i na ten druhý kanál, tak bych tam mohl mít tak 800 měsíčně za reklamy. Protože na českém kanálu mám zhruba za měsíc 6000 zhlédnutí a teďka na tom zahraničním mám 33 000 zhlédnutí. Což je do prdele rozdíl, ale také je jasné, že na českém kanále nemůžu mít zhlédnutí, když tam nic nevydávám, že jo. Na stará videa se málo kdo bude dívat, algoritmus YouTube to tam prostě už nenabízí, takže lidi nemají možnost, jak mě najít. Nový. Staří, co mě znají, tak ví. Ví, že jednou vydávám, jednou nevydávám. Tam už jsem takovej vyčpělej, no. Ten drive jsem ztratil před 2 rokama nebo 3, když jsem měl první pauzu. Jo, kdybych neměl tu roční pauzu, tak dneska si myslím, že mám kolem těch 5000 odběratelů. Na 100%. Jenom, že já jsem pak rok nic nevydával a to byl kámen úrazu. Pak jsem zase začal na 3 měsíce vydávat, už 4, a pak jsem měl zase půlroční pauzu. A zase po půlroční pauze jsem vydával tak půl roku, možná i díl. Ale pak mi napadla taková spásná myšlenka udělat na začátku tohoto roku zahraniční kanál, protože jsem viděl, že na tom zahraničí ty POVčka z jízdy, tak mají mnohem větší sledovanost než u nás, protože náš trh je samozřejmě malej, že jo, Československo. To prostě nemůže být tolik lidí a takhle máte záběr na celý svět, takže tam ta sledovanost je mnohokrát mnohonásobně vyšší. Tak proto jsem skončil, no, zase vydávat na českém kanálu a primárně jsem se zaměřoval na zahraniční, abych tam co nejdřív splnil ty podmínky toho zpeněžování. Ať to má nějaký smysl, protože proč to dělám? No přece pro peníze! To je samozřejmý. Nejsme charita. Zadarmo ani kuře nehrabe. Takže, jak to tam splním, tak se zase s chutí přesunu k vám, českým věrným fanouškům. A budu vydávat jeden týden na českém, druhý týden na zahraničním, takže to bude tak vycházet jedno video co 14 dní. No ale jestli bych tam měl furt takovej nějaký dobrý drive, jako jsem měl teďka, tam na jednom videu mám 21 000 zhlédnutí, tak bych asi víc se zaměřoval na to zahraničí. Tam můžou být z toho dobré love. Hlavně, když se tam na vás dívají diváci z Německa a z těch silnějších států, tak tady jsou mnohem větší ceny za reklamy, tudíž vy dostáváte od YouTube a i větší finanční podíl z těch reklam. A on to zase tam bude trošku snižovat tu cenu za 1000 zhlédnutí ty slabší státy jako africké třeba, jo, Pakistán, Indie a tyhle ty, jo, v Indii tam se platí směšný poplatek za reklamy, takže tím to budou asi průměrovat a fakt si myslím, že asi budu mít těch 30 korun, jako mám na tom českém kanále za těch 1000 zhlédnutí.
Není to žádná sláva, ale furt lepší jak drátem do oka. Jako každý peníz, který je takhle zdarma, tak se hodí. Protože tohle mi maximálně stojí pár hodin úsilí u DaVinci Resolve, u programu na počítači. A to je všechno, protože tady tu práci prostě udělat musím, odjet to musím. A jestli mám na hlavě kameru nebo ne,